Bratři a sestry, srdečně vás zdravím. Dnes bych se chtěl s vámi sdílet s jedním ze svých zážitků. Ten zážitek byl let balonem, který jsem mohl se svou manželkou absolvovat v letošním roce. Jsem Pánu Bohu vděčný, že během tohoto letu nám ukazoval, jak nádhernou přírodu on stvořil. Ukazoval nám množství zvířat, nejenom ty ve vzduchu, která létají, ptáky, ale také opravdu velké množství zvířat, které žijí na zemi. Jeleny, zajíce. A také jsme mohli vidět, co tady lidé vytvořili. Mohli jsme vidět opravdu velké množství domů, velké množství rodin, které se snaží ten svůj domov opravdu zvelebit, tak aby se tam měli opravdu příjemně a dobře. Jsem Pánu Bohu nesmírně vděčný za to, že nám tuto přírodu, tuto zemi dal do našeho správcovství. Byl bych velmi rád, kdybychom se tak společně i každý sám snažili alespoň ten malinký kousek přírody a toho stvoření, který je okolo nás, se snažit nějakým způsobem ochraňovat a zvelebovat, tak abychom se tady měli dobře. Rád bych teď přečetl známý 24. žalm. Hospodinova je země se vším, co je na ní, celý svět i s jeho obyvateli. Vždyť ji sám založil nad oceány, nad vodními proudy ji ustanovil. Kdo vystoupí nahoru Hospodinovu, kdo stane na místě jeho svatosti, ten, kdo má nevinné ruce a čisté srdce, kdo se neoddává marnostem a nepřisáhá falešně, takovej přijme Hospodinovo požehnání a spravedlnost od Boha své spásy. Takoví jsou ti, kdo se na něj ptají, kdo hledají tvou tvář, Bože Jákobův. Pozvedněte brány svá průčelí, již vzhůru vrata od věka, ať vejde slavný král. Kdo je ten slavný král? Hospodin, udatný a silný. Hospodin, udatný bojovník. Bratři a sestry, chci vás dnes pozbudit k tomu, abychom sledovali tu krásnou přírodu, která je okolo nás. A nejenom tak ledajak, ale očima, jakou ji vidí Pán Bůh. Buďme Pánu Bohu vděční za to, co nám dal. Snažme se o ty věci, které nám Pán Bůh dává do života, starat zodpovědně. Buďme vděční za to, co máme okolo sebe a nepřestávejme Pánu Bohu děkovat za to, že můžeme žít v místě, kde je tolik přírody a tolik zvířat, tolik nádherné fauny a flory. Bratři a sestry, přeji vám požehnaný zbytek dne. Amen.